Firma Biomag nabízí ve svém programovém vybavení u svých přístrojů nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie dva programy s univerzálním využitím a s možností individuálního nastavení. Univerzálním programem je Medical program. Má automaticky měnící se frekvence od tlumících až po hojivé stimulační aplikace. Je vhodný k aplikacím při dlouhodobých chronických nemocích, například u onemocnění kloubu, onemocnění pohybového aparátu, zánětlivých onemocnění, ke zlepšení metabolické výměny ve tkáních, u diabetu, u chronických zánětů orgánů a podobně. Medical program je využitelný u většiny diagnóz nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie a může vlastně navazovat na předchozí aplikace programu protibolestivého. Tímhle způsobem dosáhneme vlastně postupný přechod od protibolestivých aplikací do aplikací hojivých a regeneračních. Dalším programem, který je k dispozici, je volba individuál. Volba individuál je program, který umožňuje libovolné nastavení aplikačních frekvencí a jednak v režimu uživatel a jednak v režimu klinik. Umožňuje nastavit tvar pulzu a další parametry vlastně v rozmezí celého spektra možností a vybavení přístrojů. Uživatel si může tvořit i vlastní programy dle svých osobních zkušeností, podle toho, jak zhodnotí reakci pacienta a jak uzná za vhodné, že pro klienta nebo pacienta je výhodné danou aplikaci upravit. Kromě toho má program rozmítání frekvencí, to znamená, že kolem základní frekvence nám plus minus osciluje jednotlivé frekvence tak, aby se dosáhla širší škála nebo širší aplikační šíře. Tyhle programy fungují automaticky po příslušné volbě. Praktické využití tohoto programu pravděpodobně využije nejvíce zkušený uživatel a nejvíce profesionální zdravotnický rehabilitační pracovník, který na základě svých osobných dlouholetých zkušeností a po zhodnocení vlastně reakce pacienta na předchozí aplikace může si svůj program upravit, může modifikovat tak, aby vyhovoval co nejvíce pacientovi, aby se povedlo dosáhnout co největšího a optimálního efektu ve prospěch pacienta.